kouzelného pláště dostali do říše pohádek. Jsou okamžitě zajati vojáky pátranícími po zmizelé Xenii, která ze strachu před ohněm utekla i s malým princem Fredem. Vojáci hledají Marinu. Xenie i Fred jsou bezpeční jako husté mocného Fantomase, který se před časem do Xenie zamiloval. Teprve ve vězení se Honzík s Mařenkou dovídají, že v říši řádí obr a že jeho zítřejší obětí bude sám král. Mařenka, která umí šermovat, mluví, že až nebude na kutky, aby se pokusit obra zabít. Cestou je obrerová na hlání, z níž vystoupí čin a nabídnou mu splnění čin řád. Ve světě lidí se mezi tím seznámili a napadení dětí, dětkové Karel a Hyacint s rostomilým cvrčkem, což je dcera hračkářského krále pana Papa. Pan Pap se díky zázračné voňavce zamiloval do Rubrakovy lásky Roxany a nabídl jí, aby bydlela jeho komfortní vile. Mařenka a obr. Oh.